Takže zdravím, že mě vidíte do další Reddit reakce. A já vím, každý se mě nejspíš ptal, Baxi, co se zakra stalo? Už den nevyšla Reddit reakce. Nebojte, nejsem nemocný, OK. Už naopak, už konečně mám svůj hlas. Každopádně vítejte zpátky opět u Mildly Interesting, neboli částečně zajímavé. To jsou takové ty věci, které chcete dát na Instagram, protože chcete hodně lajků, ale potom se vlastně uvědomíte, že vám to nikdo nelajkne, takže ten post po 5 hodinách splažete. OK, what? Počkej, já nevím, jestli jsem se na tomhle zaměřil. Já nevím, jestli tohle vidím správně, jo. Počkej, já možná si musím ještě. Jsem se teďka před chvilkou probudil. A jsou kachničky! Lidi, tohle má být lustr od nějaký hospody. A oni to prostě naplnili celý kachničkama. Nevím, jestli to bude bezpečný, jo. Jestli tam teda jsou letky, tak je to v pohodě, ale jinak nechci vědět, jak se ty kachničky tam smaží v tým vedru. O, podívej na ně, a to je geniální náhodou, to vypadá strašně dobře. To fakt vypadá dobře, já nechápu, proč tady tohle říkám. Ale z dálky, když se na to podíváte, jo, tak ty černý klováčky tomu dodávají takovou tu atmosféru. A je tam hodně žlutý. Tenhle nákladák vytvořil s tím, který nám napsal ahoj, nebo hi. Já nevím proč, ale jsou přesně takový ty věci. Prosím vás, proč to fotíte, jo? To je ztráta času. Je to krásný, ale to je taková ta věc, kterou třeba ukážeš někomu v hospodě a za 2 vteřiny vlastně zapomenete všichni, že tady tohle bylo, protože to bylo fakt jako zbytečný. Oh, OK. Lidi, tady tohle je lístek na exkurzi přes World Trade Center. Já nevím, jestli znáte World Trade Center, každopádně jsou ty dvojčata, které už bohužel nejsou. A jestli se podíváte na datum, tak tohle je 8. měsíc 11. Což je přesně jeden měsíc před tím, než se stala ta věc, o který nikdo nechce mluvit. Je to celkem strašidelný, když teďka zpětně, když si to třeba ta ženská uvědomí, že tam byla a měsíc potom se tam tohle stalo. Jako zase na druhou stranu by mohla být ráda, že to ještě stihla, no. A ok, ale je to drsný, že ještě tady tohle má u sebe. Ježíši, proč pro boha tady tohle existuje? Já nevím, čemu bych vám tady tohle přirovnal, jo. CVS je něco jako, to jsou taky ty hygienické potřeby a tyhle věci. Tak oni si v Americe nainstalovali automat, to je stejný pro boha jako kdyby, já nevím, třeba DM-ko si u nás nainstaloval automat. Proč to pro boha existuje? Náhodou to je geniální, ale já to chápu a je to fakt pěkný automat. Proč máme takový automaty v Česku? Tohle okno filtruje pryč stejnou vlnovou délku, která se odráží od mojí rukavici. Takže to udělá ten efekt, že tam ty pruhy nejsou a jsou. Zajímavé. Já nechápu, proč vůbec. To je taková blbost. Ne, náhodou tohle je krutý. Ne! Tohle je nějaký tričko nebo nějaká košile z Pakistánu. Já to nejsem schopen pochopit. Víte, jak třeba, určitě znáte Shutterstock, jo? Oni vždycky dávají takový ty průhledný texty skrz třeba nějaký obrázek, aby ukázali, že to je jejich majetek, aby to někdo nemohl jen tak jako zadarmo skopírovat. A někdo v Pakistánu si nechal natisknout přímo tenhle obrázek, přes který je ten Shutterstock. Ani ho znovu by nevytoshopoval. Takže teďka máte to, že máte Shutterstock a tady ten watermark přes celý to oblečení. Já bych přesně tady tohle by jsem chtěl nosit, já nevím proč. Oddělení fotky v Polsku, jo. Mám pocit, že strašně moc lidí si vždycky dělá srnu z Rusáku, že chlastají strašně moc vodky. Ale já si reálně myslím, že to spíš Poláci. Máte zkreslený představy. Teď vy nechápete, co někteří Poláci jsou schopni do sebe nalít, jo. Já jsem se o tom jednou přesvědčil a od té doby jsem se na ně změnil kompletně názor. Ale náhodou je to krutý, potom všem, co jsem třeba prožil, že vidím tady tuhle fotku, kde je doslova několik metrů, jenom čistě vodky. Už chápu, jakou mají k tomu lásku. Všechny propisky byly vyrobeny v Japonsku, až na jednu. Made in Japan, made in Japan, made in Japan, made in Mexico! Co? Proč pro boha? Jako chápu, no a s ním došly propisky, takže bohužel museli to něčím nahradit, no. Moje koule z gumiček explodovala. To mě je líto. To je náhodou. Vypadá to zajímavě. To je takový to, když prostě kuchnete něco, z toho vylezou všechny ty vnitřnosti. Akorát s tím, ježiš, to je hrozný přirodání. Tohle se nezasloužila, tenhle osud. Byla ještě tak blada. Nejvyšší moc v Japonsku má porovnání s Godzillou. Aha, když se tady na to podíváte, tak tady máte třeba pyramidy, co mají 146 metrů, tady máte sochu svobody, co má 93 metrů, tady máte ten vítězný, no vy víte, pro boha, tady máte 100-metrovou Godzillu. To je krása. Tohle je přesně důvod, proč bylo Japonsko, jo. Tohle prostě nikde jinde nemáte. Oni mají takový ten set na tyhle věci. Někdo mi dal dýško 1 dolarovku, akorát s tím, že ji poskládal do trička, co? To jde? Sakra, to je geniální. Já nevím proč, že se tohle fakt líbí. Že byste měli fakt jako takovýhle tričko, kdyby to někdo opravdu vytvořil, máte ten obří obličej tady. Jo, to vypadá náhodou pěkně. To je náhodou dýško, který někomu můžete dát, jo. Sice to takový to, hele, nemám moc peněz, ale jsem si ten dal práci, takže sakra, buď děčej. Já ani nevím, co k tomu mám říct. Krása. Jsem rád, že jste vyfotili stín a průsvit slunka, jo. Je to krásný smajlík. Mě zajímalo, jestli ten člověk, který tam vyráběl ty dveře, tak mu bylo jasný, že se tady tohle stane. To mi neříkejte, že si tohle nemohl myslet. Proboha, když ty tvary vidí, když to vypadá jako smajlík. Tyhle duhový Skittles, akorát s tím, že všechny jsou bílý. Wow, tak to je pěkně rasistický. To já jsem si o tomhle nemyslel. Mě by zajímalo, jestli to je nějaká vada ve výrobě, nebo to je tak třeba na schvál. Ale i tak je to krásný.
Všechny jsou bílý. Wow, tohle je taky krutý. Počkat, co tady tohle? To je koberec na nějakým letišti, ale počkat, jakým letišti? Ok, tady není napsaný, o jakého letiště tady tohle je. Každopádně, když tady přes tenhle koberec se projdete, tak máte mít stejný pocit, jako když se díváte z letadla dolů, protože tohle vidí letadlo překvapivě. Teda jdou pěkný, to, já nevím, jak dlouho jim to muselo trvat, když tady tohle ušili. Ale mě to strašně líto, protože přes ten koberec lidi budou s botama, budou špinaví. Oh, ten koberec se úplně poničí, to je krásný koberec náhodou. Aha, já jsem se teďka na tohle celou dobu díval, že paní, tohle je nějaká koupelna. S tím, že zrcadla jsou ty sklíčka. Takže máte jenom takový dvě malý pidi zrcadla a obří obličej. Krásný nos mimochodem. Jsem rád, že ti můžu nahlídnout do dostních dírek, jo, když se budu upravovat v zrcadlu. To je celý můj sen. O, oh, tohle je náhodou pěkný. Tohle je houpačka pro vozíčkáře, že se tady můžou zaháknout a potom se tam můžou To je náhodou drsný. Jsem vůbec nevěděl, že existuje, ale kde vůbec tady tohle je? Okay, tady to bohužel nikde není napsaný, kde to přesně je. Lidi, možná je to pro jednoho vozíčkáře, anebo pro 6 opilých lidí. Ne, dobře, tak to ne. Krát je úplně jasný, že tohle minimálně se jednou tam stalo. Právě když jste v noci a vidíte, že tam prostě můžete se třeba v pěti houpat. Musíte tam teda hodně nasáčkovat, to je pravda. Buď opatrný, máš jenom jednoho. To je pravda, no, buď opatrný, kámo. Když to budeš potom zapínat. Oh, what? Tohle je krásný. Tohle je, tady je prostě odraz zase od slunka. Jo, s tím, že to vypadá, že to zamotaný, když to zamotaný není, protože je to prostě z určitýho úhlu. 10 z 10. Tenhle červeno-černý pavouk, ok. Vypadá krásně, jo, je roztomilej. Ale nevím, jestli teda roztomilej ještě potom kousne. Ne, já se nebude jedovat. Tahle beruška za sebou nechává stopy. Ježíš pro boha. Kámo, ty jsi asi hodně opilá beruška, pojďme, co jsou zakra tyhle kolečka tady. Můžeš mi to vysvětlit, co tady dělala. Jak nebezpečný je sluníčko dneska? Jo, tady je UV index, takže tady se ukazuje, jak moc silný je UVčko. Nebo jak moc intenzivní je. Jakmile je nad 3, tak byste měli se nějakým způsobem před ním chránit. To je celkem nepříjemný noč, když je 6 až 7. Nebudu vám kecat. O, tady nějakým supermarketu prodávají starý banány. A u toho je ingredience, jak udělat banánový chleba. Aby mohli se toho zbavit. To je náhodou geniální nápad, protože aspoň je to lepší, než to jídlo vyhodit. Když se to aspoň zbaví. Jo, a je jasný, tam jsou věci, co s tím ještě se dají dělat, nebo tropická ledová tříšť. Co ještě dál tam je? To je asi všechno, že? Já chci banánový chleba. Mám na něho chuť teďka. Tady tahle myčka nádobí ukazuje čas. Aha, krása. Nevím, jestli bys to chtěl obzvlášť na zemi, když tam bude bordel. Potom budu mít akorát depky z toho, že tam neuklízím. Tady tahle socha pokračuje do nekonečna. To vypadá moc dobře. Mě by zajímalo, jestli to photoshoplí. Ne, já se zrovna, to není photoshoplí. Akorát, když to vyvodíte z tohohle úhlu, tak máte z toho takovýhle pocit, což je geniální. Tyhle mraky, to je náhodou pěkný. To je nějaký vodopád mraku, když se na to podíváte, teď tady máte klidnou vodu, ale najdou. Nevím, proč tam vydávám ten sound effect. Našla nějaký street art, který vypadá doslova stejně jako ona. Aha. Najímavé. O, ne. Určitě znáte Reese's, to jsou strašně dobrý věci, které nechci jíst. Tenhle typek v tom neměl tu dobrotu, která tam má být. Dostal jenom tu čokoládu. Má být něco jako burákový máslo, nebo ne burákový máslo, něco v to, nějaká buráková sněz, ale je strašně dobrá. Víte, jak vždycky, když máte pizzu, tak tam máte takový ten trouhelník, nebo takový ten čtveratý malý stoleček, který tu pizzu má jako kdyby držet a hlavně zajišťuje to, aby se nezmáčkla. Tak takhle se to balí. Já nevím, proč vám tady tohle ukazuju, ale přijde mi to celkem zajímavý. Nevím proč. Když si tohle kupuje nějaká restaurace. To je geniální náhodou. Oh, tohle je dost. Tenhle týpek má mamku, která když mu pakuje snídaní, tak to vždycky udělá ve tvaru srdíčka. Jako je to pěkný, ale nevím co ve škole na to, když potom to začne jíst. What? Tohle je $1,000,000 po $1. Já nevím, jestli tohle má být jako nějaký speciální umění, jo, ale proč? Já nevím, jako vypadá to fakt krásně, jo, ale uvědomujete si, kdybyste třeba dovnitř dali nějakou takovou tu, přesně jak dělají vždycky ty reklamní tahy dovnitř, prostě dáte plastovou, že to uděláte dutý, že to uděláte prázdný, to obalíte jenom ze všech stran, to potom bude vypadat doslova stejně. Aha, tak prej to není úplně celý z peněz, že jenom ta venkovní část. Uf, díky bohu. O, tohle je hrozný. Takže levá strana patří pod Beverly Hills, takže oni se o ty svoje silnice starají. A pod pravou stranu to patří městu LA a tady vidíte, jak moc se starají o svoje silnice. Tak to je jako, takhle to většinou funguje, no. Tady úplně vidíte, začíná to Beverly Hills. Jako je to pravda, no, tak Beverly Hills je krásný a ten zbytek nedí. Ale je to krásný kontrast. A takhle upřímně vypadá i celý LA, vy všude si myslíte, jak je to úplně krásný, jo, ještě když vidíte to Beverly Hills. Ale to je přesně ono, tam máte úplně šílený kontrast mezi tím, kde to není vůbec, nic tam není udržovanýho. A pak tam máte tu brutálně luxusní čtvrt, kterou sakra udržují hodně. Opatrně mokrá podlaha. To je krásný náhodou, to se mi líbí. Našel jsem rajče, který vypadá jako srdíčko v práci.
Byla spíš jak prdel, ale dobrá práce, díky, že jsi to vyfotil. OK, každopádně tohle to mě bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit a odběr na kanál. A jo, ještě jednou díky a zatím čau.